Paw. Oh my! Oh shit! Barkley, that's not okay. Ready, babe?
Gus! Gus! Does that feel good? Daddy! Hey! Daddy! Yeah! I'm having a beer. You're a bit low, man. It's a little dog. À quel point t'es laide? Zůstanu s vámi, myslím vám. To je jedno, že oni prostě někdo nám dá prachy a přestávou. Jedeme po ní.